Čau, tak tady máme zase myškeci a dneska to bude velmi krátký. Dneska je 15. února, den po Valentýnu a máme tady sázku. Štěpa, můj muž, přišel s tím, že pokud se do konce února nenaučím fonji, krásně čistě, fonji je takovej ten, no je to jeden z mých vysněných dynamických triků, je to takovej ten přehmat ze shoulder mountu do vlajky a zase zpátky. No tak prostě pokud se to nenaučím do konce února, tak první týden v březnu budu učit v županu a v koupací čepici. Takže mi držte pěsti. Jdu si udělat zásoby nějakého chladivého gelu. Výzva přijata.